Tak dobrý den, přátelé, investoři, kamarádi. Jsem rád, že jste se připojili. Já se představím, i když tak jak koukám na ty jména, tak se většinou známe, ale přesto jmenuji se Milan Trčka, jsem regionální koordinátor pro Českou republiku, jsem samozřejmě investor Skyway a věnuji se činnosti Skyway na 100%, to znamená, že je to moje hlavní zaměstnání, povolání, poslání. Takže tolik ke mně. Já bych chtěl nějakou zpětnou vazbu na obraz a zvuk. Jestli mě slyšíte, vidět, počut, výborně. Zdravím na Slovensko. Ruda, Dáška, výborně, ano, díky, takže kamera funguje, funguje i zvuk, funguje i mikrofon. Takže ještě jednou vás vítám, vás, všechny investory, všechny aktivní investory, vítám vás na dnešním webináři. Dneska bychom se měli věnovat cestě k úspěchu. Budeme se věnovat cestě k úspěchu. Já bych chtěl říct, že jmenoval jsem Rudu Weigla, že naše webináře v České republice se dělají na dvě oblasti. Jednu z nich má Ruda, vždycky, ne vždycky, omlouvám se, je to většinou ve středu, ale není to každou středu, protože jsme hodně na cestách. Takže pokud jsme doma, vysíláme, Ruda ve středu, já v pondělí. A Ruda má webináře pro nováčky, to znamená, kdokoliv máte nového investora, kterého byste chtěli obdarit informacemi, nebo prostě přivést do projektu, tak prosím, soustřeďte se na středu, na 20. hodinu, kdy vysílá Ruda. Nejlépe, když investora prostě předem zavoláte, upozorníte ho na to, nestačí většinou mail a samozřejmě úplně ideální je, když mu zavoláte i potom a zeptáte se, dáte si s ním schůzku nebo minimálně na telefon se zeptáte, co se mu na tom líbilo, jak se mu to líbilo. Takže to je ke středečnímu webináři. My v pondělí, nebo já v pondělí se budu soustředit, nebo už jsem se soustředil, tohle je čtvrtý webinář v České republice, soustředím se na aktivní investory, to znamená, že se zaměříme na naše poslání, které má za úkol přivést do projektu další investice. Dneska se budeme věnovat, já vám dneska představím novou prezentaci, budeme se věnovat takzvané druhé schůzce. Já bych to nechtěl nazvat jako druhá schůzka, nemusí být vždycky druhá schůzka, ale je to schůzka po první investici, kdy tady cítím, a nejenom já, docela slušnej blok nebo problém v rámci investičních aktivit nebo našich aktivit, kdy po první investici se většinou, máme to i statisticky doloženo minimálně jednou anketou, že ta druhá schůzka po investici se v podstatě neuskutečňuje, myslím, pokud bych to měl vyjádřit procentuálně, tak nějakých 98% podle toho, co jsme si zjišťovali. Takže druhá schůzka je o tom seznámit investora se vším, co je potřeba, s kabinetem a dneska budeme mluvit o tom, co je potřeba našemu investorovi
říct nebo nabídnout. Takže můžeme se do toho pustit, jste připraveni, máte všichni, co je potřeba, čajíčky, kafička, koláčky, já tady mám vodičku s citronkem, takže se můžeme do toho pustit. Takže ještě jednou vás vítám, nebo já to budu představit jako prezentaci pro stávajícího investora, takže pokud se s ním sejdeme, tak ho samozřejmě přivítáme a sdělíme mu, co je potřeba, co bude předmětem naší dnešní schůzky, v rámci naší prezentace. Takže cílem prezentace je seznámit vás s projektem Skyway Capital. To představení společnosti, tady bych možná, já jsem to potrhl, možná bych zdůraznil, že to představení společnosti je jenom pro vás, je to individuální schůzka. Sedíme s naším investorem, buď to u něj doma, nebo někde v kavárně. O tom si můžeme ještě pak něco říct, kde jsou nejlepší schůzky, kde se ta schůzka nejlíp odehraje. Ale zatím pojďme dál. Takže představíme systém zprostředkování, jedinečný systém motivace a akademie vzdělávání. Skyway Capital je mezinárodní společnost, která sdružuje investory z více jak 200 států světa. Společnost spojuje a udržuje kontakty mezi lidmi napříč planetou, kteří dále šíří nové myšlenky v oblasti dopravní technologie a dalších ekologických směrech. Tady není co k tomu dodat, ta prezentace je udělaná tak, aby v podstatě to svižně odsejpalo, aby jsme na nic nezapomněli, aby jsme prostě informovali klienta o všem, co je potřeba. Ta prezentace má 52 slajdů, takže já budu spěchat, aby jsme to stihli za hodinu. Samozřejmě, že jednání s klientem se může odehrávat jakkoliv jinak, tam ten čas není limitovaný, ale je dobrý se s ním napřed dohodnout, jak dlouho má čas a jak dlouho se mi může věnovat. Takže společnost Skyway Capital financuje, respektive dneska už dofinancovává vývoj technologie Skyway, to znamená Ekotechnopark, inovační centrum v Spojených arabských emirátech. Připravuje pro holding adresné projekty. To je poměrně nová úloha Skyway Capital. Víte, že jsme v podstatě jediná firma, která má tuto pravomoc a my jako Skyway Capital budeme nebo domlouváme adresní projekty. Víte, že řada ředitelů Skyway Capital, jako je František Solár, Vladimír Maslov a další, že lítají po celém světě a prostě domlouvají adresné projekty, respektive uspokojují zájem investorů, respektive zájemců o adresní projekty tím, že dělají prezentace a posouvají naši myšlenku Skyway dál a dál. My bychom měli, ještě se vrátím k tomu snímku, naše úloha, myslím, úloha Skyway Capital v přípravě adresních projektů se týká domlouvání adresních projektů, tak jak jsem říkal, to znamená smluvně zavázat případného zájemce a posunout smlouvu do holdingu, kde pro holding je to impuls k započetí výroby. To znamená všechno, co je potřeba dohodnout v rámci smluvních dohod, tak to je na Skyway Capital. To ostatní, to znamená výroba, je na holdingu. A tady, jakmile se přelomí
přelomí ta etapa, která teďka, nebo která v loni v květnu, nebo respektive v dubnu, začala v Dubaji, začala ve Spojených arabských emirátech, ta by se měla přelomit někde v dubnu, tak se v podstatě začnou nasmlouvávat adresní projekty a Dubaj mimo jiné, tak jak víme, bude sloužit, znova pokud mimo jiné, bude sloužit jako showroom, to znamená zájemci o technologii Skyway tam uvidí na místě, co technologie obnáší, můžou se svíst a tak dále a budou se tam uzavírat smlouvy tam na místě. Takže pojďme dál. Hlavní činnost GTE, já už jsem to trošku naznačil, GTE Global Transport Investment vyvíjí novou technologii dopravy. Dneska máme první etapu za sebou, já nevím, za chvilku budu mluvit, nechci předbíhat. Tady vidíte základní druhy dopravy, vysokorychlostní, městská, lehká a superlehká, nákladní a kontejnerová. Takže to je doprava, která je hotová. Vpravo vidíte druhy dopravních cest Skyway, což je polotvrdá, tvrdá a měkká. No. GT, Global Transport Investment, má za cíl v dohledné době zajistit přechod lidstva do zásadně nové etapy civilizačního rozvoje. V důsledku toho naše pozemská technokratická civilizace dostane příležitost řešit globální ekologické problémy a výzvy žít na planetě Země bezpečně a pohodlně v harmonii s přírodou. Další důležitý princip, který aplikuje společnost GTE, je princip jednoty. Společně spojuje odvážné lidi napříč planetou, kteří dále šíří nové myšlenky v oblasti ekologické dopravní technologie. Je to obrovský úkol. Já bych se rád o každém slajdu rozhovořil, ale nemám na to moc času, nechci nějak výrazně překročit náš čas společný. Tohle je spíš pozvánka na další prezentace, které se budou konat v rámci našich veřejných prezentací, v rámci team buildingu a v rámci konferencí a tak dále. Takže je to takový dotknutí se prezentace, která by měla odeznít při druhé návštěvě. Tady vidíme celou, nebo respektive zatím půlku, nové generace dopravy, vidíme Univint, Unibike, Unicar ještě jednou, to má trojsekční Unicar, Unibus a Unibus dvousekční a trojsekční. Když se podíváme dál, ještě než to přeskočím, tady to je velmi důležitý, za necelých 5 let provozu našeho inovačního centra, nebo respektive vývojového centra, jsme představili světu 9 nových druhů dopravních modulů. Když budu pokračovat dál, tak to je Unibus, vysokorychlostní Unibus, Unitrack a Unitrans. Tady nám chybí Unicont, ale k tomu se jak ještě dostaneme mimo za chvilku na dalším snímku. Některé vytvořené modely získaly první modifikace, například Unicar byl přepracován pro náročné provozní podmínky Blízkého východu. Takže vývoj pokračuje, vývoj se nezastavuje. Víte, že máme další moduly, jako je silniční vozidlo pro invalidy, jako je například inteligentní ochrana a tak dále. Takže tady máme komplexní dopravní systém 21. století. Systém je hotový, vyfinancovaný z větší části
Dneska nám chybí certifikace vysokorychlostního modulu a dokončení inovativní centra v Spojených arabských emirátech. A v podstatě jsme na konci startup etapy, která zároveň předjímá další fáze našeho rozvoje, jako je výstavba adresních projektů a výstavba liniových měst a tak dále. Takže Skyway Capital znamená i sílu a inovativní vývoj, inovativní koncepce. Využíváme nejmodernější hardwareovou podporu při správě investic a marketingu. Znáte náš kabinet, tam je potřeba ho vždy představit našemu investorovi, našemu dalšímu investorovi, investorovi, který zainvestoval svoje prostředky do technologie. Měl by náš investor se s naší pomocí umět obsluhovat náš kabinet, aby se dozvědět to, co by měl vědět, to znamená, co v kabinetě uvidí, jak se ho může ovládat, znamená, jak dál investovat a tak dále, jak sledovat svoje vlastní investice, jak si případně natisknout certifikát nebo objednat certifikát v originále a tak dále. Všechny ty pohyby, které přes kabinet jdou, máme tam archiv, máme tam hierarchii, máme tam přehled dalších investorů, který případně může náš investor do projektu zvát a tak dále, a tak dále. Takže proč právě doprava nové generace? Tady je potřeba s novým investorem probrat všechny výhody. Vidíte, co těch výhod je, já nechci tak zase tak úplně všechno číst, ale ekologická kompatibilita, vysoká bezpečnost, nízké investiční náklady, nízké provozní náklady, životnost. O každé té výhodě by se dalo dlouho mluvit a každá ta výhoda se dá využít k tomu, aby jsme porovnávali naši technologii s technologií stávající konvenční technologií nebo případně s konkurenční technologií, konkurenční inovativní technologií, ale víme, že v podstatě nezaznamenáváme konkurenci, což mimochodem nás velmi zavazuje k tomu, aby jsme prostě dělali vše pro to, abychom stávající konvenční technologií nahradili technologii naší ekologickou s těmito výhodami. Takže jste to zatím přečetli, ta prezentace bude volně k dispozici. Ono to nejde tak úplně dát volně, ale na našich setkáních já vždycky své prezentace prostě jsem ochoten nahrát na flešku. Já používám Mac, takže je trošku problém z toho Macu posílat přes úschovnu. Mám s tím prostě zatím negativní zkušenosti, takže jak jsem říkal, jakmile se uvidíme kdekoliv, tak na flešce je možný tu prezentaci předat. Já si musím tady zapnout odmění. Tak tady. Nevím, to tam bylo. No. Takže pojďme dál. Tady vidíme srovnání stávající technologie s naší technologií. Vidíme, už jeden pohled stačí k tomu, aby jsme zjistili materiálovou náročnost na stávající dopravní technologii, na dálniční síť, řekněme, eskatádového charakteru. Vidíme investiční náročnost, kde začíná
u konvenční technologie, kde začíná u nás, to začíná na 2 milionech amerických dolarů, u konkurenčních, nebo respektive ustávající konvenční technologie, začínají investice od 100 milionů amerických dolarů na 1 kilometr, pokud mluvíme o estakádě. No, srovnání s vozidly. Vy asi znáte, hlavně pánové, co to je. Vidíte spalovací motor. Vidíte motor, který máme každý pod kapotou, minimálně jedenkrát v každé rodině. Máme auto, pod kapotou máme motor. Sami vidíte, z čeho se skládá to množství, obrovské množství, asi to nikdo ještě nespočítal, kolik je tam součástek, kolik je tam různých náplní, různých materiálů, různých samostatných dílů, jako je, ale tady vidíme alternátor nebo systém chlazení, ten tady ani nevidíme. Prostě je to motor, který jehož účinnost se s naším systémem pohonu samozřejmě nedá srovnat. Vidíme, pokud se podíváme na Skyway, vidíme motokoleso, je to motokoleso, které pohání elektrická energie, které se skládá z dvou hlavních součástek, jako je, což je motor a stator, plus nějaké pomocné součástky. Takže co se týče váhy, účinnosti, samozřejmě není co dodávat. Snad jenom, pokud bychom energii, kterou potřebujeme k pohybu našeho vozidla, v případě, že si do něj sednou tři pasažéry a při 150 km rychlosti, a pokud bychom přepočítali energii potřebnou pro pohyb našeho vozidla v téhle rychlosti s třemi pasažéry, přepočítali na konvenční palivo, na naftu nebo benzín, tak spotřebujeme 0,35 litrů nafty nebo benzínu na 100 km. Vidíte srovnání se základním spalovacím motorem nebo se spalovacím motorem, s osobním automobilem, je to 25-násobek. Pokud bychom srovnávali další výhody, nevýhody, tak se určitě dostaneme k ekologii, k zalácím. Vidíte, že silniční doprava dnes v celosvětovém měřítku produkuje až 94% škodlivých emisí. Pokud bych k tomu připočet letadla a například lodě, to tady ani nemám, tak prostě se dostaneme na čísla, která jsou alarmující. No, myslím si, že je potřeba, aby náš investor, který zainvestoval, tak aby zavnímal, co my tvoříme, co pan Junický tvoří, co tvoříme my všichni tím, že investujeme. Je potřeba, aby si každý z nás uvědomil, co způsobuje doprava, stávající doprava, to jakákoliv. Stačí si vzpomenout, když stojíme někde v přístavu, teďka nedávno stáli v Antwerpách v přístavu, tam to nebylo tak znatelné, ale já když si vzpomenu na jiný přístav, například v Benátkách na lodě, který z toho komínu, kde dřív kouřilo spálený uhlí, a dneska tam kouří spálená nafta, tak víte, že ty lodě se nevypínají, prostě, že kouří ve dne v noci a že těch lodí jsou miliony na našich oceánech a to všechno prostě, to všechno předznamenává naši budoucnost. Takže je čas na změnu, myslím si, že to všichni cítíme, myslím si, že jsme si jenom nezvykli, nebo naopak, jsme si zvykli na to, co jsme si tady způsobili na exhalace v té dnešní situaci. V podstatě exhalace nevidíme. V
to, co leze z výfuku, tak prostě nevidíme. Mnohdy ani necítíme, protože jsme si na to, jak říkám, zvykli. Ale pokud bychom to nechali tak, jak to je, tak znáte ty prognózy. Většina vědců se shoduje na tom, že máme před sebou tři, čtyři generace. To jsou naše děti, jejich děti a pak nevím. Takže je čas na změnu. Co myslíte? Je potřeba něco změnit tady na planetě, nebo to necháme tak, jak to je? My máme obrovský štěstí, aspoň já to tak beru, že můžeme pomoct něčemu, co tvoří pan Junický, něčemu, co změní planetu, co změní svět, něčemu, co prostě zatím nemá alternativu. Že jsme u toho, že stojíme u toho a že naše děti jednou řeknou, tati, dědo, ty jsi byl u toho, ty jsi byl na začátku a ty ses neetabloval do role diváka, ale ty jsi opravdu přispěl ať už svojí činností nebo investicí k tomu, abychom my měli budoucnost, abychom my se dožili našich toho, že se dočkáme našich potomků a jejich potomků. Vidíte, liniová města, která budou vznikat, nebo už v jednom případě vznikají, podle našich dopravních cest, když jsem mluvil o tom jednom případě, tak chci mluvit o Emirátech, o našem inovačním centru, které se tam buduje v oblasti Šarže, kde se dneska montuje jeden z těchto domů. To znamená ekologický dům, dřevěný dům, kde na střeše bude úrodný humus, bude tam porost, který ochladí tu budovu v teplotách 50-60 stupňů Celsia, tak jak to v Emirátech je běžné v létě hlavně, a ochladí vnitřek budovy bez toho, aby jsme potřebovali klimatizaci, ochladí vnitřek budovy na 23 až 25 stupňů. Tyhle ty budovy budou energeticky soběstačné, potravinově soběstačné a samozřejmě co se týče vodního hospodářství soběstačné. Takže to je náš cíl, náš úkol, plán naší společnosti a to je zaměření, které my jsme převzali, nebo respektive kterému se my snažíme pomoct. Vidíte, že nedědíme zemi od našich předků, ale půjčíme si ji od našich dětí. Takže my ji budeme jednou vracet. My ji musíme předat našim dětem, předat našim vnukům. A pan Junický velmi krásně se k tomu vyjadřuje, když říká, pokud by se mě moje děti nebo vnuci zeptali, dědo, táto, ty jsi věděl, jak to udělat a ty jsi nic neudělal, to bych si prostě já nedovolil, to slovo pana Janického, a proto já během svého života udělám všechno pro to, abych naši planetu ještě ozdravil, abych uvedl technologii Skyway do praxe se všemi dalšími projekty. Takže strunová technologie, tady vidíte hlavní komponenty, vidíte strunovou kolejnici, vidíte přepjaté struny, vidíte komunikační kanály, vidíte hlavu kolejnice, vidíte samonosnou kolejnici, která nepotřebuje dilatační spáry a která v podstatě zůstává na podpěrách, to znamená na druhé úrovni a nezabere ze zemského povrchu ani zdaleka to, co zaberou
dopravní cesty, na které jsme zvyklé. Zvyklí, pardon. Takže vidíme motokoleso, o tom už jsem mluvil, vidíme systém proti vykolejení, vidíme systém zásobení energií našich dopravních cest, to znamená větrné turbíny a fotovoltaické články. Takže další výhodou je naše energetická soběstačnost. Profesionálové v oboru dopravní technologie už o naší technologii vědí. Vidíte, že jsme dostali certifikáty pro většinu našich vozidel. Vidíte, že jsme vystavovali už dvakrát na Inotransu a na dalších místech naší planety. Myslím, že těch výstav bylo, jsme absolvovali 14 nebo 16 na celé planetě. Takže naše technologie už spatřila světlo světa, odborná veřejnost už o ní ví. Já jsem nedávno, já jsem byl i do své základní prezentace, myslím, že 96 tiskových médií už píše o Skyway, hlavně v souvislosti s výstavbou v Emirátech. Jistota a stabilita. Naše investice jsou vedené v databázi ISIN, to znamená, my všichni, co máme zainvestováno, tak jsme v databázi investorů, mezinárodní databázi investorů. Máme samozřejmě potřebný certifikát, můžeme si ho objednat, jak v originále, tak třeba natisknout. Jak říká pan Junický, naše investice jsou investice do nemovitosti. Víte, že nemovitý majetek stavě holdingu už dneska představuje velmi vysoké číslo. To znamená, že máme výrobní závod, kancelářské budovy, máme pozemky v Emirátech, budují se nemovitosti v Emirátech, máme zkušební polygon, včetně pozemku samozřejmě, máme nemovitosti na zkušebním polygonu i dopravní tratě, zatím na zkušebním polygonu. 1 milion registrovaných investorů a 400 tisíc aktivních investorů. Eviduje společnost Skyway Capital. Myslím, že to je číslo, které samo o sobě nepotřebuje nějaký další komentář, protože je to obrovská síla napříč planetou. Mimochodem, je to taky obrovský marketingový nástroj. Vy víte, že do marketingu Skyway Capital ani Skyway Holding zatím neinvestoval téměř nic, a že dneska zaznamenáváme tisíce zájemců o adresní projekty. Takže pojďme dál. Co se nabízí? Co nabízíme potenciálnímu investorovi? Nabízíme opce na budoucí akcie, na které samozřejmě se může vystavit certifikát. Naše investice jsou na jméno, takže certifikát není podmínkou. Důležité je záznam databázy ISIN. Jak vysoké jsou poplatky? Poplatky jsou nulové, je potřeba každému našemu investorovi připomenout, jak fungují bonusy. Ke každému balíku dostaneme bonus. Vy víte, že každý balík, pokud realizujeme první dvě splátky na jednou, anebo v případě jednorázové platby, dostaneme první bonus, a pokud investujeme do 7 dnů, dostáváme další bonus ve výši 10%. Certifikáty, jak už jsem říkal, dostaneme
v osobních kabinetech. Buď to si objednáme, nebo si natiskneme. Naše možnosti. Jednorázové investice, nebo můžeme splácet naše investice. Můžeme spořit v různých typech balíků. Tady vidíte balíček Business. To byl můj první balíček někdy před necelými 3 lety. Byl to v září 2016. A ještě ten měsíc jsme s manželkou investovali dál. A od té doby minimálně jednou za měsíc v průměru investujeme. Balíček Business je za 2000 amerických dolarů, což je, nevím, představuji, 45, 46 tisíc podle kurzu, 36 tisíc korun a můžeme ho splácet po 200 amerických dolarech, což je 4,5 tisíce, asi 10 měsíců. Nakoupíme v tomhle balíčku 78 tisíc podílů a nominální hodnota majetku, který jsme si koupili, v rámci tohoto balíčku je 78 tisíc amerických dolarů, což představuje, řekněme podle kurzu, 1,7, 1,8 milionů našich českých korun. Takže to jsou naše možnosti, jak jsem říkal, můžeme jednorázově investovat anebo splácet. Další jednotlivé balíky můžeme si vybrat, samozřejmě máme na vybranou podle výše investic, podle splátek, nebo můžeme investovat, můžeme nakupovat balíčky pro děti, můžeme využít balíčku Inotrans, který je taková stavebnice, kde můžeme investovat do nekonečna po tisícovce amerických dolarů, kde se dostaneme na velmi velmi významný bonus, dostaneme se na bonus až 1,55 a další balíčky. Balíček stabilní je za 1000 dolarů, balíček start je za 250 amerických dolarů, je to balíček, prostě, který může využít každý. Každý z nás má 250, respektive 25 dolarů měsíčně, nějakých necelých, řekněme, 600 po dobu 10 měsíců na to, aby si mohl zaplatit balíček start. Tady si vždycky vzpomenu, že s manželkou, ani nevím, jestli u mě nebo u manželky, máme investora, který je bezdomovec, který má bydliště na místním úřadě. Takže znova chci připomenout, že to jsou investice pro každého. I třeba pro ženy na mateřské dovolené. Prostě investice pro každého, na druhou stranu, a musím říct, není to investice pro každého, protože každý z nás samozřejmě nemá tu odvahu investovat do venturního projektu, respektive do rizikového projektu, i když pokud ty informace umíme předat a sami je máme, tak víme, že to riziko už dneska je minimální. Klienti mají možnost volby, buď pasivně investovat a zvolit některou investiční strategii, nebo investovat a budovat kariéru, nebo budovat kariéru a povinnou investici uhradit z bonusu. Takže my do toho můžeme pozvat investora, který opravdu řekne, já prostě na to nemám, mám problémy jakéhokoliv druhu, nechci tady něco podobného jmenovat, dluhy a tak dále, a můžu si na svoji první investici vydělat. Vydělat tím, že do toho pozvu další investory. Víme, že za chvilku o tom budu mluvit, že máme tzv. Bonusový systém, to znamená za přilákání dalšího investora nebo pozvání dalšího investora dostaneme 15% bonus.
No a minimální investice, kterou potřebujeme k tomu, aby jsme mohli pracovat s bonusovým účtem, tak je $15, což v podstatě znova opakuju, je pro každého. Nemáme tam prostě nic, co by fungovalo jako bariéra nebo překážka. Ta překážka je jenom v tom, jak umíme vysvětlit a jak odvážný je náš investor, kterého jsme oslovili, nebo potenciální investor, kterého jsme oslovili. Takže naše kariéra je mezinárodní, jedná se o takzvaný crowdfunding investment, lidové investování se společností Skyway Capital. A můžeme investovat, nebo investujeme do, pardon, tady mám chybu, investujeme do Skyway, je to příležitost stát se spoluvlastníkem světové korporace s vyhlídkou na obsazení až 50% světového trhu dopravních služeb. Každý může přispět k rozvoji projektu. Já bych chtěl v této souvislosti připomenout, že dopravní trh je největší biznis na planetě. Zdaleka největší. A pokud máme šanci, ono, když mluvíme o těch výhodách, kterých je tam nemálo, když porovnáváme se stávající technologií, když porovnáme ekologické dopady a tak dále, investiční výši investic, tak vidíme, že ten zdravý rozum prostě má šanci zvítězit u nás na planetě a v mnoha oblastech naší planety už vítězí velmi zásadně a že my všichni se dočkáme toho, že 50% světového trhu dopravních služeb bude technologie Skyway mít. Samozřejmě, že pro nového investora, který je to velká porce, takže tady u toho se já s novým investorem tak dalece nezastavuju nebo nepozastavuju, ale je dobrý se zmínit. Ono, tady je potřeba prostě zapojit svůj zdravý selský rozum, apelovat na zdravý selský rozum našeho investora a znovu se vracím k výhodám, prostě vzhledem k výhodám, které naše technologie má, tak prostě s největší pravděpodobností k tomu dospěje každý z nás a každý nový investor. Takže pozice, kvalifikace, tady je to o tom, pokud se rozhodneme spolupracovat, pokud se rozhodneme, že já nemám rád slovo spolupracovat, nemám rád slovo práce, pokud se rozhodneme být aktivní investor, pokud se rozhodneme pomoct naší myšlence, naší společné myšlence, ozdravit planetu, nejenom tím, že sám investuju, ale i tím, že pozvu další investory, což je mimochodem úžasná činnost. Já jsem prostě, pro mě to byla obrovská výzva, nebo je stále, samozřejmě je obrovská výzva, ale v době, kdy jsem se rozhodoval, tak to byla obrovská výzva. Jsem utlumil aktivity, které by asi jen tak málo lidí prostě by se takhle rozhodlo jako já. A začal jsem se věnovat jenom Skyway. Já jsem měl předtím developerské aktivity, měl jsem prosperující firmu makléřskou, ale v podstatě můj poslední developerský projekt byl za 74 milionů, byl to bytový dům. A já jsem prostě se rozhodl jinak. Já jsem v podstatě firmu rozprodal nebo prodal postupně a věnoval jsem se Skyway, věnoval jsem se tomu, že pro mě byla obrovská výzva prostě mít možnost pomáhat tolika lidem najednou. Víč, tady u nás na planetě je 7 miliard lidí. A já jsem nikdy
Nikdy takovou příležitost nedostal. A nikdy bych nic tak velkolepého prostě dělat nemohl. Nebo aspoň předtím jsem takovou možnost nikdy neměl. Takže první pozice je konzultant, pokud pozveme našeho investora, podepíše zprostředkovatelskou smlouvu, stane se z něj konzultant. Další pozice je lídr, mistr, expert a top expert. Budeme si o těch pozicích trošku povídat, já se půjdem na hodinky, mám čas trošku ubíhá, tak to vezmeme trošku svižněji. Jak jsem říkal, je to pozvánka, nebudu tady všechno číst ani jmenovat. Výhody marketingu, já možná z toho vyberu jenom to, že není nutno potvrzovat kvalifikaci, to znamená, jakmile se dostaneme na pozici, už nám navždycky zůstane. Možná tady ještě připomenu, že pokud se dostaneme na pozici top expert, tak tam máme paušální příjem ve výši je 1500 dolarů k tomu, k bonusům, které nám přicházejí ze sítě. A nikdy z té pozice prostě nespadneme, se nevrátíme nikam dolů. No, další a další výhody, o některých jsem už mluvil. První úroveň je už kvalifikační, minimální částka pro výběr 30 dolarů, to je v pořádku. Minimální výše investice 15 dolarů, to je prostě úžasný, je to fakt pro každého. Do každého není nutno, protože už jsem mluvil o tom, bonusy až do výše 20% z osobně přilákavých investic a do hloubky 7 a až do 40. hloubky 0,1% a výplata z hloubky až do 24. úrovně a tak dále. Jak jsem říkal, není čas to všechno číst. Tady vidíme pozici mistr, kde v podstatě je taková zlomová pozice. Myslím si, že kdo se rozhodne stát se mistrem a kdo dosáhne tyhle pozice, tak už má našlápnuto samozřejmě na top experta, ale má našlápnuto hlavně na to, že se tomu chce věnovat, že prostě dřív nebo později dosáhne pozice, o které jsem mluvil, a v podstatě je už jeden kruček k tomu, že se tím může zabývat na 100%. Takže tady mezi tou první etapou, pardon, to je jako třetí etapu zdržování, chci říct, pokud já zainvestuju a chci přilákat další investory, tak a pokud se mi podaří přilákat tři investory, tak se ze mě stane lídr. A pak je tady trošku bariéra, o které jsem mluvil na začátku. Já většinou, větším procentu případů, já prostě neudělám další schůzku. To znamená, ta třetí linie už se buduje v mnoha případech z tuha, nebo nechci říkat z problémy, ale z tuha, protože já tady neudělám tu práci, kterou bych měl udělat. Zase jsem řekl slovo práce, ale prostě nenaplním to očekávání, které se ve mně očekává. To znamená, že naučím tu svoji první linii, ty minimálně tři investory, kteří jsou na pozici konzultanta, naučím je to, co umím já, to znamená pozvat další investory, to znamená udělat tu druhou schůzku. To je to, o čem tady dneska mluvíme. No ale pokud to udělám, tak se mi vybuduje třetí linie. Tady vidíte 3x3, to je minimum k tomu, abych já se stal mistr. A pokud to udělám, pokud tohle zvládnu, i bez zatím se to dařilo prostě víceméně bez systému vzdělávání, bez toho, aby jsme se to někde učili, tak pokud se mi to povedlo, tak už mám v podstatě vyhráno a už prostě se umím starat o další linie. A takže
To je systém tohodle, tyhle prezentace je právě o tom, abych překonal, abych se naučil překonat tuhle bariéru, kterou máme tady mezi první a druhou etapou. No já jako mistr se dostanu do etapy združování, ale jak jsem říkal, já už se tady u toho nemůžu zdržovat, pojďme dál. Takže, jaký vám přijde bonus za jednu průměrnou investici od klienta? To je dobře si o tomhle popovídat s novým investorem, protože se dá tak velmi snadno spočítat, pokud přilákám investici 100 000 korun, ať už to je jeden investor nebo pět investorů, složeno z pěti investorů, tak ty počty jsou krásný, prostě ze 100 000 korun a 15 000 z první linie. A to je si myslím, velmi slušný bonus. Já bych chtěl tady připomenout, že my jsme spolumajitelé společnosti a my v podstatě bez prostředníka zveme další investory. My nemáme nad sebou různé banky nebo pojišťovny případně, nebo různý další zprostředkovatele, nebo investiční fondy, ale my zveme investora přímo do naší společnosti. To je velmi dobře si uvědomit, protože i podle toho se odvíjí provize. No, pokud máme 15%, nebo v některých případech až 20% za pozvaného investora, tak je to proto, jednak je to velmi levný obchod. Mimochodem, zkuste si to, co vyplatí Skyway Capital na bonusech, zkuste si to porovnat s tím, že v případě, kdyby si vzal pan Junický úvěr třeba na 10, 15, 20 let, tak kolik zaplatí na úrokách za těch 10, 15, 20 let. Myslím si, že si každý z nás může představit, každý z nás zná tu úvěrovou politiku našich bank a myslím si, že nechci to nějak, jen pokud bych to chtěl hrubě odhadnout, nechci to nějak přesně počítat, ale tak vím, že 10-15 let, to znamená navýšení minimálně o 100%. To znamená, že zaplatím to samé, co jsem si půjčil, nebo víc. Takže zase jsem trošku zdržel se. Jaké bonusy vám budou přicházet, když budete tým? Já bych se chtěl vrátit k tomuhle slajdu. Tady to je, když já sám pozvu investora, to dostanu 15 až 20%. Pokud začnu budovat tým aktivních lidí, tak se pojďme podívat, jak to vypadá. Pokud počet oslovených lidí je 34, třeba za měsíc, úspěšnost 30%, tak pozvu do projektu 10 investorů, což pro mě znamená 66 tisíc, pokud teda uvažuji jenom 15%. A pokud udělám tu správnou práci, pokud udělám to, co se ode mě očekává, to znamená, udělám tu další schůzku a oprezentuju tohle, co tady dneska prezentuju, anebo prostě seznámím našeho investora s kabinetem a tak dále. Sdělím mu možnosti, které před ním jsou, tak každý z investorů, každý z těch 10 investorů může pozvat minimálně další 2 investory. Což je to minimum. Pokud se mi podaří něco takového, tak vidíte, že ve druhé linii už to pro mě znamená 127 tisíc, ve třetí linii to pro mě znamená 215 tisíc a tak dále. A ta třetí linie se dá udělat minimálně, ta druhá linie se dá udělat 100% za jeden měsíc, při tomhle počtu třetí linie, když jsme jenom trošku šikovní, tak se dá udělat taky za měsíc. Takže tohle to je číslo, jak jsem říkal, který v podstatě je to minimum, co můžeme očekávat, pokud tomu prostě dáme tu potřebnou aktivitu,
pokud tomu dáme tu potřebnou energii, ale možná už v téhle chvíli řeknu i to další, pokud se neváháme neváháme navštívit systém vzdělávání nebo prostě absolvovat systém vzdělávání a neváháme navštěvovat team buildingy, konference a veřejné prezentace a tak dále. Tak když už jsem u toho, tak já musím říct, já pokud můžu považovat svoji činnost za úspěšnou, tak já jsem nevynechal za ty necelé 3 roky, tak jsem nevynechal jedinou konferenci a myslím, že zpočátku byly jen na Slovensku konference, takže já jsem najezdil stovky, tisíce kilometrů a nevynechal jsem, jak říkám, jedinou konferenci, která byla pro mě dostupná. Dneska, jak víte, se vzděláváme v zahraničí, ale o tom budu za chvilku mluvit. Pojďme dál. Tohle to je už můj případ v číslech. Tady vidíte, já jsem si udělal takový průměr, asi před 2 hodinama, když jsem tohle to tvořil. Já tam mám, nebo takhle, nebudu říkat, co tam mám, ale já mám ve své první linii, takhle ve své druhé linii, mám v průměru 4 pozvaný investory na jednoho investora v první linii. Jestli jsem teďka srozumitelný. Takže v mý první linii, tak já to řeknu, je dneska 17 investorů a 17 a 4 investory je v další linii. To znamená, tohle to vychází z praxe. Nedal jsem tam 17, dal jsem tam jenom 10. A takhle je potřeba začít budovat síť. Vidíte, jak se odvíjí bonusy. Tady už 3. linii už máte 500 000. V 2. linii máte 192 tisíc. A možná vystává za zmínku i ta první linie, co sčítá 67 tisíc. Ta první linie prostě se dá udělat. 34 investorů, to je, myslím, 1,7, teda pardon, oslovených. 34 oslovených, to je, myslím, 1,7 oslovených lidí denně. 1,7. Při úspěšnosti 30%, tady máme 10 investorů a bonusy se odvíjí tak, jak se odvíjejí. Pokud, znova říkám, pokud v rámci systému vzdělávání já se naučím naplnit to, co se ode mě očekává v těch dalších minimálně 2 a 3 liniích, tak potom systém duplikace pracuje za mě. Jo? A jede, ten systém prostě pokračuje. No, takže tady ještě jeden příklad. Pokud bychom to řekli 20 lidem, to znamená jeden člověk denně, to je takový ten řekněme, aktivní investor, který to dělá při zaměstnání, nebo který nedělá, ale který vyvíjí tuhle aktivitu při zaměstnání, poměrně vlažně, třeba bych řekl, tak si dokáže vydělat nějakých 75 tisíc korun za ten měsíc. Z toho, pokud by investoval 27 tisíc, tak si může koupit balíček stát a balíček stabilní. Dohromady 7 539 tisíc akcí, respektive podílů, což je v nominální hodnotě částka něco malinko přes 1 000 000 korun. Takže pokud oslovíme 20 lidí, z toho, myslím, 7 lidí zainvestuje, tak jsme si vydělali 1 000 000 a máme na chleba 52 tisíc. Máme na ty všechny složenky. Akademie vzdělávání. Všechno to, co jsem říkal teďka, ten přechod z té druhé do třetí etapy, na to je potřeba, pokud to nemám vrozený, tak je potřeba prostě se vzdělávat. Prostě navštěvovat, seznámit sám sebe a
svého potenciálního nebo stávajícího investora s celým systémem, to znamená domluvit se na další, na návštěvě konference, na návštěvě semináře, na návštěvě team buildingu, případně retoriky, další specializované školní a mezinárodní konference. To je v podstatě to gro, co je k naší činnosti potřeba. Dneska jsem měl rozhovor s jednou naší investorkou, řada z vás ji zná, s Milenkou, a my jsme se shodli, nebo ona sama říkala, to je tak obrovská síla, pokud přivedeme investora do kolektivu, že nic jiného, prostě tu kolektivní dynamiku prostě nenahradí žádná osobní prezentace. Prostě nenahradí. Pokud ho do tohoto kolektivu přivedeme, našeho potenciálního investora, tak je s drtivou pravděpodobností se z něj stane aktivní investor a v podstatě naplní to, co od něj očekávám. Vidíte náš systém vzdělávání, naše setkávání v Hukvaldech, v Brně na Přehradě, na různých konferencích. Vidíte, jak se setkáváme společně, vidíte, jak společně se vzděláváme. Tady to je z rétoriky. Řada z našich kolegů absolvovala rétorické školní, kde dneska mají certifikát a můžou prezentovat na veřejných prezentacích v náměstech, což už se pomalu naplňuje. Rozšiřují už se naše řady nás, kteří prezentujeme, a rozšiřují se města, kde probíhají základní prezentace. Další součást našich motivací jsou motivační cesty. Tady vidíte cestu do Říma, vidíte cestu do Španělska, ke které je potřeba 3 nebo 6 investorů. S tou minimální investicí po 200 nebo 200 dolarů investice a 10 tisíc nebo 20 tisíc amerických dolarů celková investice v první linii, a to pro vás, pro všechny naplnění tohoto očekávání představuje nějakou cestu do Říma nebo do Španělska. Podrobnosti samozřejmě jednak jsem je posílal a jednak jsou budou v nejbližších dnech na stránkách. Tohle to jsou naše cesty. Víte, že my jsme 4 z České republiky, kteří lítáme a vzděláváme se na mezinárodních školeních, na mezinárodních trénincích, které vede pan Jurij Galata, mezinárodní trenér mezinárodního formátu, trenér, který trénuje myslím, že v 14 nebo 18, 16 zemích, nevím přesně. Je to trenér, který dokáže 60 až 120 lidí zaujmout natolik, že prostě klobouk dolů. Nechci se tady moc rozpovídat, protože to by bylo zase na dlouho. Důležité je, že na těch cestách máme i možnost se třeba projít po městě, máme možnost navštívit památky, máme možnost se společně zabavit na různých večírcích, na kterých jsme pozvaní. Vidíte různé oslavy, oslavičky, tady v tom případě myslím, že to byla oslava i vstupu do Spojených arabských emirátů a podobně. Už je to opravdu vzdělávání na vyšší úrovni, takže na tenhle systém vás všechny srdečně zvu. Myslím si, že každý z nás by měl mít ten cíl se dostat na tyhle ty školení. Nám školení, tato první fáze školení končí
v Dubaji. My jsme začali v Praze, další cesta byla do Varny, pak do Bratislavy, pak do Tallinu v Estonsku, pak Jurmala, Lotyšsko, to je městečko, pobřežní městečko blízko Rigy. Pak jsme byli v Tbilisi, v Gruzii, pak jsme byli teďka, minulý týden jsme byli v Antwerpách, Belgie, a ta poslední cesta bude do Dubaje, kde budeme delší dobu, kde budeme zároveň se starat o případné delegace investorů. Tímto vás srdečně všechny zvu. Ta cesta, my tam budeme 8. až 12. dubna. A znova připomínám, že všechny zvu. Přejte se podívat na naše inovační centrum v Sarže, já se to někdy asi nenaučím číst. Přejte se podívat, z největší pravděpodobnosti už se nám to tam rozjede. Uvidíme, máme trošku skluz, ale pan Junický spolu s generálním dodavatelem se vyjádřili v tom smyslu, že skluz tam nebude, že v dubnu se to prostě rozjede. Takže znova říkám, všechny zvu na tuhle cestu, minimálně na tuhle cestu. Ale chtěl jsem v této souvislosti říct, že systém vzdělávání pokračuje další etapou, takže a zase tam budou mít možnost minimálně 4 až 5 lidí z každé země se zúčastnit, takže je to pozvánka pro vás, pro všechny. Samozřejmě, že to obnáší určitou investiční i investiční aktivitu. Tak, pojďme dál. Takže postup, který máme před sebou, každý z nás, který můžeme využít, může splnit naše přání. Myslím si, že finanční jistota, finanční svoboda je to největší přání každého z nás, být svobodný v tom, co si koupím, jak žiju, v čem žiju. Víte co, když chceme někomu pomáhat, když chceme realizovat nějakou pomoc ve svém okolí, tak musíme být v první řadě my svobodní. Musíme na to mít. Takže ty peníze, které se na těch bonusových účtech mnohým z nás hromadí, tak se dají využít tak, jak jsem říkal, využít v první řadě na to, že se blížíme k finanční svobodě. A do toho bych vás taky všechny rád chtěl pozvat. Já si myslím, že to člověka velmi zásadně může změnit, pokud prostě nemusím počítat ty složenky každý měsíc a nemusím se starat o to, jak přežiju, jak vyžiju, volím jenom prostě značku auta, ani ne tak podle ceny třeba, volím kolik dovolených ročně, tak potom vy jste viděli ty čísla, kterými jsou doprovázeny naše aktivity. Já bych tady chtěl říct jednu velmi zásadní věc. Pokud děláme dobro, pokud předáváme dobro, pokud jste jako pan Junický, prostě šíříme dobro, tak vždycky ten vesmír si najde cestu, jak nás odměnit. To si myslím, že je ta hlavní myšlenka, nebo hlavní aspoň můj motor. Nejde o peníze, jde o to vnitřní uspokojení, ale samozřejmě peníze s tím jsou spojený, tak jak jsem říkal. Takže pojďme všichni realizovat své sny, pojďme aspoň ti z vás, kteří jsou natolik, řekněme, zodpovědní ke své budoucnosti, pojďte si, jak jsem říkal, realizovat své sny a pojďme naplnit očekávání, které můžeme
realizovat díky tomu, že šíříme kolem své dobro, že ozdravíme planetu a díky tomu, že pomůžeme projektu Skyway prostě realizovat. Takže co mi osobní růst přináší? Osobní růst, pokud se účastníme, tak jak se už účastníme od loňského srpna našich setkání, tak pro mě to je prostě osobní naplnění, pro mě to je setkání s podobně smýšlejícími lidmi. Vždy se naučím něco nového, každý z nás se naučí něco nového, vždy. Pomáhá nám to být uvědomělým člověkem, zlepšujeme svou komunikaci, přehodnocuji své přesvědčení. Jsem o moc šťastnější a spokojnější a zvyšuju svůj profit. To všechno stojí za to, se setkat. No a štěstí připraveným. Já jsem měl takovou volbu, my když jsme začínali v Praze s mezinárodními tréninky, nebo když jsem se já zúčastnil prvního mezinárodního tréninku, tak to bylo období, kdy jsme hledali. My jsme hledali další lidi, kteří se toho budou účastnit a já jsem v té době mě stále oslovoval jeden náš investor, jeden můj kolega a ptal se mě, jakým způsobem by se mohl realizovat ve Skyway a že by prostě moc rád se angažoval jakkoliv a já když jsem mu říkal, no tak pojeď se mnou na další školení, který byl v tu dobu ve Varně, tak on ale říkal, no jo, ale to už je za měsíc a to já prostě nedám. Takže štěstí přeje připraveným. Pokud jsme připraveni přijmout tu výzvu, pokud jsme připraveni prostě udělat to rozhodnutí, tak si myslím, že to je ten rozhodující moment a k tomu je velmi, velmi motivující naše společná setkání, nebo velmi, velmi se vzájemně motivujeme k tomu, aby jsme to rozhodnutí udělali, ať už jakékoliv, prostě zbavit se třeba předešlého zaměstnání a podobně, nebo prostě napřed si vytvořit samozřejmě zdroj příjmu v rámci Skyway, takový zdroj příjmu, abych měl minimálně dvoj, troj, čtyřnásobek toho minulého příjmu. Pak se můžu věnovat plně Skyway a v podstatě pak už je ta cesta otevřená. Takže znova štěstí přeje připraveným a vzdělávání je k tomu tou zásadní, jednou ze zásadních podmínek. No, my absolvujeme se společností Golden Rob, s Ninou Kormoci a s Adrianem Kormoci absolvujeme systém vzdělávání, který vždy je zakončen certifikací, pověřením. Máme, už jsem mluvil trošku o retorickém školení, který absolventy retorického školení opravňuje v podstatě na celém světě v rámci Skyway kapitlu prezentovat technologii Skyway. A jak jsem říkal, všechno je spojené s certifikací. My budeme dostávat certifikace v Dubaji, v Šariach, kde končí ten první systém mezinárodních školení, takže všechno školení, včetně společnosti Golden Rob, jsou certifikovaná. Já už tady budu končit, máme trošku přečerpaný čas, 14 minut, já se omlouvám, takže je na každém z vás, zapojte se teď, pojďme společně do toho, máme před sebou team building 7.8.3.2019 v Hukvaldech, moc se na vás na všechny těším, pozvánku jsem posílal, kdo ji případně nedostal, prosím o jeho
jeho upline, aby nebo jeho průvodce, aby oslovil své průvodce, aby si vyžádal, nebo případně vyzývám průvodce nebo upline, aby pozvánky rozeslali dál, aby informovali své sítě. Takže moc se těším na všechny z vás, kteří se rozhodnou s námi společně strávit 2 dny. Bylo to velmi, velmi, vždycky velmi naplňující a povznášející. Ten systém osobního růstu je prostě úžasný. A já, když jsem viděl už na tom začátku, na těch prvních retorických školeních, jak ti z vás, kteří se zúčastnili, jak rostli, jak vyrostli, jak už poprvé prostě změnili, jak se jim změnil život, jak prostě zářili, tak si myslím, že nám ten pocit stojí za to, aby jsme se zúčastnili. Já bych tady chtěl říct, každý z nás, ještě poslední myšlenku, nebo jednu z posledních, každý z nás toho dokáže mnoho. V každém z nás je skryto velmi mnoho. Ale málo z nás to umíme sami v sobě objevit. My potřebujeme nějaký vnější impuls, my potřebujeme nějaký systém vzdělávání, my potřebujeme nějaké vedení k tomu, aby se v nás projevilo to, co je v nás ukryto. A to se právě děje na našich společných setkáních společně s Ninou a Adriánem Kormoci. I v tomhle případě, tak jako jsem zvyklý všude na našich akcích, jim děkuju, protože to prostě stojí za to navštívit jejich akce a naše společné akce a stojí za to se zapojit do kolektivu. A já jsem moc rád, ještě bych představil ještě jedno vlastně Ninu Kormoci a Adriana a jejich společnost Golden Rob. Oni systém vzdělávání navrhli skvělý kapitlu a v podstatě dneska se implementuje v rámci celé planety, v rámci Skyway kapitlu, stejný systém vzdělávání, jako je u nás. Takže to, co my tady začínáme, máme obrovské štěstí, že jsme tady blízko nich a že můžeme využívat jejich služeb společnosti Golden Rob a že máme všechno z první ruky. Takže za to děkuji. Tohle je krásný citát, který právě Nina mi poslala. Setkat se je začátek, zůstat spolu je vývoj a spolupracovat je úspěch. Henry Ford. Myslím si, že to je člověk, který ví, co říká, a je to člověk, je to jeden z nejpovolenějších lidí. A to, co on tady říká, tak to, jak jsem si sám ověřil na našich teambuildingcích a na našich konferencích, tak 100% platí. Připojíme se k úspěchu. Já vám všem moc děkuju za strávené chvíle. Všem děkuju za to, že jste se zúčastnili, že jste věnovali tu více jak hodinku času. Moc děkuju. Příjemný večer a příští pondělí se na vás těším zase takovou obrazovku.